Těžko už bych to asi spočítal, kolikrát jsem připravoval nějakou takovou čínu, ať už to byla origoščína, nebo taková ta česká čína, prostě rychlá směs opečených kousků masa s nějakou zeleninou dohromady. A víte, jak uděláte nejlepší marinádu? No samozřejmě, když budete mít moje koření čína, je to taková suchá marináda, kterou namícháte do vajíček a škrobu. Na půl kila masa dám jedno vejce, jednu lžíci škrobu, lžičku tohleté marinády a trošku soli podle chuti, protože i v té marinádě je jenom 15% soli, tak jako ostatně ve všech směsích koření kulináři. No pak jenom promícháte, namícháte do masa a potom už pečete, osmahnete rychle a věřte mi, že to má chuť jako ta čína, protože to je podle čínského receptu. To rozhodující, co tady v tom koření najdete, je sušená cibule, mletý zázvor a potom další směs koření, která to všechno vylaďuje k dokonalosti. Takže marináda čína, to je moje tajná zbraň, když připravuji něco po sečuánsku, nebo třeba à la Peking a podobně. Tak na to nezapomeňte.